Tomáš Hudeček, bývalý primátor hlavního města Prahy, vysokoškolský pedagog a geograf. Nabízí se otázky, jak člověk, který vedl hlavní město Prahu, vidí Ostravu, jak si Ostrava stojí v porovnání s ostatními městy a kudy by se měla rozvíjet a kde čerpat inspiraci. Myslím si, že se na setkání dozví věci týkající se toho, proč a jak jsem se sem dostal. Zajímavé věci. Za druhé přinesu pohled na Ostravu ve srovnání s ostatními městy v České republice, ale také ve světě. A myslím si, že může být velmi zajímavá diskuze o tom, kam se má Ostrava dále rozvíjet a které hlavní opatření a nějaké nové prvky by se do ní mohly teďka v nejbližší době vnést.